Mír? Hej, Mojmír, poslouchej mě, hej. Hej, slyšíš mě? Hej, tu mám takovou baterku, co si myslíš, že o tom, bo ona se podle mě vybílá? Ale já mám také podezření, že jak to správně tady vytáhneš z toho, že s tím pak tak zatřepeš, až to vytáhneš, až to začne úplně fungovat, úplně nejvíc, co myslíš, Mojmír? Hej, přesně to si též myslím, hej, ty jsi chytrý typek jak cip. Já ti povím také tajemství. Podle mě za chvilku přijde Lumír a zase bude prudit, hej. Vystupá do okýnka, do toho kukátka, kdo to je? Je! Lumír? Je, jsi doma, hej? Hej, Lumír! Je? Hej, já nejsem doma. A kam mám jít? Hej, pojď ke mně domů. Dobrý, ještě, kde se tady, Blažko? Lumír? Je? Hej? Je? Hej? Je? Hej? Je? Hej, poslouchej. Je? Hej, to jsi ty? Jo, já ti vnímám, Blažko, jsem tady za dveř máma. Kde? Za dveř máma. Kde? Dveř máma. Tvoje máma? Tvoje máma, já jsem za dveř máma. Blažko, jak jsem zarimoval? Hej, ty jsi zarimoval? Jo, já mám rýbu. Dobrý jsi. Dík. Tak otevřeš mi, nebo tady zběhnu zimou. Hej, poslouchej, slyšíš mě? Jo, Blažko, jo. Hej. Jo, vnímám. Já ti otevřu, abys tam nezdech zimou, jo? Jo, děkuju moc, to už jsem taky někde dneska slyšel. Dobré, hej, Mojmír, půjde dovnitř. Čau, Mojmír, díky moc za přivítání, Braško, nezdy se. Ahoj, Milanku. Čus, Mojmíno. Čusám. Čau, ahoj. Co děláš, vyrábíš nějaké po domáčku, vyrábíš zbraně? Hej, ne, tak si trošku potřebuju jako zase vydobit nové teritorium. Jo, vyrábíš nějakou vodíkovou bombu, nějaký trinitrotoluren? Trinitrotoluren se říká? Jo, trinitrotoluren, to je plastická trhvina. No, to něco jako Temtex. Nebo jako Tempech. Ne, Temtex. Temtex? Temtex. Temtex? Hej, a já mám aj C6, umím vyrobit, úplně sérát. Já mám tež C, já jsem sbíral C, mám taky Dratex C udělaný doma. Dobre, hej, boja. Drž hubu, drž hubu, drž hubu. Jo, přesně, můj mír. Hej, tak ti to řeknu. Můj strejda, hej, on byl ve Vietnamu, jako v té válce. Radovan? Radovan, jo, Radovan. Strejda Radovan z Vietnamu, co tam zabil Afgance? Jo, tak ten přesně byl... On jezdil na koni? On jezdil, jo, jako John Rambo úplně. Braško, ti to nebo neexploduje v ruce, bo ti to utahne pařatu. Nebo... Můžu ti něco říct, bracho? Jsi nejinteligentnější člověk, kterého jsem kdy v životě poznal. Co jsi říkal? April, pičo. Dobré, se to nepotkalo s účinkem. Počkej, jak jako, co to April? To je April? Hej! To April, to je také slovo? Hej, posluchej. Teď ne, řekneš? Já jsem se nelekl, já jsem ztratil balancování. Však jasně, však hej, mě se nemusíš bát, já tě zabiju, až budu chtít. Ty jsi nemilosrdný? Já jsem nemilosrdná spravedlnost. Hej, víš, koho mi připomínáš hodně teď? Stevena Segala. Stevena Segala ne, ale připomínáš mi Gina z lahve. To jsi nečekal. Žina z láhve? April. Hej, dobré, tak já si, hej, tak ti to řeknu otevřeně. Yeah. Hej, tak já se nechávám poddat. Čusa Láďa. Hej, už rali Láďa zase přišel. Láďa má klíče tvého bytu? Já jsem zavřel. Já prostě... Já nevím, kde mi hlava stojí. Že nevíš, že si ti stojí? Ne, že mu hlava nestojí. Aha. A proto jsem si připravil... Toto žonglérské číslo. Je. A čo, udějte ještě jednou a zlovím ti pařátu zmrdé. Nego, bo Láďa, víš, jak on má problémy s alkoholismem. Víš, tak... alkoholiku, oku. Tak my ti moc děkujeme, Láďa. Láďa, až budeš ti zase zažonglovat, tak není zač, jo, díky. Druhý pokus. Kurá. Je. Brašku. Hodně dobré, dobré, Láďa. Láďa, ty jsi porušil tu vodíkovou dimenzi, že už najednou, že? Ty jsi tak říkal. Hej, ty umíš úplně žonglovat, tak jak já umím kung fu. Jo, April. Já umím žonglovat, když se najebu. Že? Sranda, víš? Dobré. Brašku, víš, jste April? Nevím, a podle mě jsem to trošku pochopil. Bo jsi si udělal takovou prdel z něho, bo hej, chápeš, já jsem mu řekl. Co jsi mu řekl? Víš, co jsem mu řekl? Já jsem mu řekl, úplně jsem mu řekl, hej. Ty umíš žonglovat jak na kung fu, a pak jsem řekl April. A teď mi řekni, jestli jsem dobře pochopil, co je April. Mluvil jsi tak rychle, brachu, že jsem chytil asi 3 písmenka? Dobře, tak to řeknu. Já jsem mu řekl, ne? Že on umí dobře žonglovat, tak jako já umím dobře kung fu. A pak jsem mu řekl April, jakože jsem ti myslel, jakože
to tak jako není. Že, a ty mi řekni úplně nejvíc, jestli jsem dobře pochopil, co je apríl. Jestli jenom teď chytil, že to tak není. Ty máš křeče? Jo, mám křečka doma. Džungalaka? Džungarský křeček, znáš ho? To je džungarský křeček a on když se mi... Ještě. On když se mi zamotá v kruhu, tak je to džungarak v kruhu. Jo? Jo. Hej, Mojmír. Jak se máš? Dobře. Jo. No a poslouchej. Teďko... Víš, jak to prostě vytáhneš, ne? To byl podle mě apríl. Já si tež myslím, že apríloval. Jo. Bo jsem měl taky pocit, kdyby odpověděl. To byl fakt jenom pocit. Víš, že dělal kdysi Mojmír závodně slam poetry? Já to si pamatuju. Hej, pamatuješ, jak dělal slam poetry? Ukaž něco. Dívej, 3-2 na teď, máš minutu. Jo. Jo, dobrý byl, dobrý byl. Vždycky rozesmál všechny. Jo. Ne, a dívej, já... fóry umí dobře, řekni ten fór o té kozaté blondince. No, pojď. Dívej, jo, a ona přišla, no, můžu ti pomoct? Jo. A ona přišla. A ty vytáhl... Ty čerp! Dobrá, Mojmír. On je vždycky zlikvidujete. Hej, Mojmír. Až si řekni o tom rektálním teploměru ten fór. Jo, Mojmír přines pícu. Je. Mojmír je nerozhodný, on zastepoval. Ne, Mojmír, si myslíš, že tu pícu máme v kuchyni? A tam jsou ty okurky z minula. Dívej, jak ho úplně to nesundám. April! Ty máš divný frňák, kapouky. Víš, co mi udělali kdysi? Vytrhli mi krční mandle. Co? Krční mandle. Krční mandle? Mandle krční. Proč? Protože se mi tam už nepotřeboval. Jo? No, oni mi řekli, máte je v nose, proč máte je v krku? Jo? Jo, já říkám, že nechci dvoje mandle. Hej, mě tež trhali, ale mě to nebolé, lebo mě... Hej, Mojmír je tady. Mojmír prošel zdi? Jo. Mojmír, zarecituj. Dobre. Počkej, nech ho to doříct. Jo, nech ho to doříct, to není konec. Dívej, ty připojňte. Jo, mě se líbilo, víš co, ten závěr o tom vodníkovi, jak říkal. Zopakuješ to? Tak to byl rakosník. Jasné. Dobré, Braško, já si půjdu... Co furt zvedá, že? Pozor, protože... Já se postavím. Já se postavím. Tak všecko stíchne. Pardon, to ujelo. Ty jsi zgrk? Ne, to tak... Hej. Tak jsi zgrk? Píko, píče. Dobré, tak já, Braško, jsem si zase zasekl. Jdeme do teritoria. Já musím ještě koupit mamě pomeranče, počkáš tu chvilku? Dobré. Mám síťovku, já jsem si nechal před vězma, víš, síťovku. Jo. Já tady mám i to kolo Ukrajinu, skladací, tak... A kupaj banány? Kuba Libre? Kup aj banány? Kupaj banány? Kup aj banány, mamě. Ty kup aj banány, mamě? No, počkej, co po mně chceš? To je jedna věta. Počkej, ona mi řekla... Co chcete? Kup aj banány, mamě. Tvoje mama chce pomeranče, tak ti říkám kupí aj banány. Kupí banány? Kupí aj... Mají mama? Můj, kurva, co ti je? Hej, tak je to jebláň. Řekni mi to ty, Mojmír, já mu rozumím hovno. Ti říkala, jdeš koupit banány. No, to říkám rovno. To říkám. To byl apríl, on nemluví. Hej, Braško. Bracho, Mojmír smrdí jak kiška. Fuj. Nebudu. Bycholi, mě nějak přitahuje. Jo? Ne. Dobré, tak já jdu koup... Maj banán, maj... Kup aj banány mámě. Ty už přestaň si mi dělat prdel furt, bracho. Já jsem, ona chce pomeranče a ty teď mi tady spíš kup aj banán mámě? Přestaň už. Však já ti dobře radím. Víš, co jí koupím? Co? Pomelo. Hej, poslouchej. Je. Slyšíš mě? Ne. Co? Jo. Co to je pomelo? Pomelo, ten něco nás způsobí pomelo. Jakože to pomelo? Musíš hovězí maso, pomeleš jo? Ho? Jo. Dáš do také kuličky, máš pomelo. Jo? Pomlel ho. Ne, ono pomlel? Je to pomlel ho? A on řekl, tady máte... Ne, kubrači, aj ty banány. Bo pomelo by jí mohlo zmast, jak to zmatlo teď mě. Kubaj banány? Já jdu do prdele. Běž už, hej! Víš, co jí koupím? Co jo? Já jí koupím, mají banány, aj pomelo, aj pomeranče, bo už teď piču nemám tak peněz, já už nevím. Úplně bude zdravá, mamina. Víš, co jí koupím, mají? Co? Mango. Mango? Mango. Mango? Mango. Co je mango? Mango něco jako kubají banány, ale je to menší. Jo. Je to jak pomelho. Lepší byly ty aj banány. Víš, si koupím hroznové víno. Víno, hroznové. A víš, jak je červené? Jo? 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 A jakoby aj ananas.
Aj ananas? Jo. Aj. Aj banány, aj ananas, jo, hodně potěží. Já koupím aj banány, aj ananas, aj hroznové vína, aj pomeranče, aj manga, aj pomelo, piče, nemám už ani korunu na účtu. Dobré, hlavně, že bude zdravá. Jo, díky moc. A si to z Micha udělal si koktejl ovocný. Víš, jak se dělají ty koktejly ovocné, jak se to jmenuje? Ovocný smutis, pičo. Ať si udělal smutis. Smutis? Jo. Přestaň furt s těma zahraničníma slovama, bracho, jo? Dobré, díky, že jsi mi zhasnul. Běž už. Jedu pro koupit aj banany, aj pomelo, aj rajčata. Dobře jsi to řekl. Rajčata tam nebyly, ne? Ve středu. Dobré, díky, tak příští čtvrtek jsem tady na koni. Jo, odpoledne. Vybarví to červenou fixou. Jo, dopoledne jsem tady. Ve středu. Díky, příští úterý. Dobré, jdu dělat ty okurky. Uvidíme se zítra, moji milí.